My jsme Říbalovi. Míša, naše dcera Bela, já jsem Petr. A jsme tady proto, že bychom vám chtěli vyprávět o našich fotoknihách. Je teda pravda, že bychom těch fotoknih mohli mít ještě trošku víc, ale slibujeme teď tady veřejně, že na tom zamakáme, protože fotokniha jsou fantastické vzpomínky. Kdykoliv to vezmete do ruky a ty vzpomínky se zhmotní. O to tady vlastně jde. Tak věříme, že spolu zažijeme takovou příjemnou 5minutovku, že vám trošku ukážeme, co všechno už jsme zažili a co všechno jsme do fotoknih uchovali. A tohle je nejzásadnější vzpomínka, viď? Naše svatba. Já jsem se snažila, aby ta knížka byla taková minimalistická. Vidíte, že tam není ani někde žádný logo, jenom krásně minimalistický obal. A tady MP ve zlatě. Ve zlatě. MP ve zlatě. Belinko, to jsi ještě byla na houbách. To jsi byla náš hříšný sen a teď už seš tady s námi. Tak co se týká té naší fotoknihy, tahle je vlastně naše nejoblíbenější. Udělali jsme ji pro moje rodiče, pro tvoje rodiče, babičky. Babičku. Mhm. Prostě udělali jsme jich hodně. My vlastně vždycky, když děláme fotoknihu, tak ji uděláme třeba 5krát, aby jsme ji všem mohli dát jako dárek. Ale možná, kdybychom šli úplně zpátky do minulosti, tak než se dostaneme ke svatbě, tohle bychom mohli probrat. Tady to začalo. Vlastně díky soutěži Miss jsem se s Míšou seznámil, protože ona takhle soutěžila, potom si ji tam nechali, pracovala pro produkci, já jsem dostal nabídku tu soutěž moderovat, no a slovo dalo slovo a najednou jsem s touhletou sympatickou blondýnkou chodil, potom jsme měli právě tu svatbu a potom se tady po nás sápe naše Belinka. Mimochodem, je to teda adrenalin vzít jí sem sebou. Říkali jsme si, zvládneme to ve dvou, ale pak zase pro ten autentický zážitek. Tak to uvidíme, jak moc to bude autentický. Jo, si říkali, že je dobrý jí tady mít. Takže touhletou fotoknihou to vlastně kdysi začalo a tady možná je vidět i takový ten rozdíl, že tady to můžete mít matně, tady to můžete mít leskle, tak záleží na vás. Je tu fotoknihu dokonce dělalo CVčko, protože byli partnerem soutěže, takže pro mě to jsou jako fakt hrozně cenný vzpomínky, protože já ani ty fotky jako nemám fyzicky. Takže pro mě tohleto je zachování té cesty. Jo, to se pořád říká, máte to v mobilu, hází se to někam na cloudy, tam to máte uložený, nikdo vám to nevezme. Jo, prdlajs, Míša k tomu vlastně ztratila přístupy. Ty to nemáš? Ne, já ty fotky nemám. Nic z toho, já mám takže jenom tu knížku. Tahle partička existuje jenom tady. Ale bylo to jako krásný období a teďka člověk, když to jako prohlíží, tak jako ráda na to vzpomínám. Hlavně, když vidím tu postavu, jak jsem byla hubená, to taky je fajn vidět. Zpátky do minulosti. No. A teď jde vlastně trošku o to, že ty vzpomínky můžete ukazovat buď takhle, držíte je v ruce a možná, jak vlastně chvilku trvá, než si nalistujete tu stránku, než se k tomu dostanete, tak se vám třeba vybaví nějaká další vzpomínka a tak dále, že to pořád není ten displej. Všude jsou teď displeje, jdete si koupit kafe, displej, jdete si koupit jízdenku do autobusu, displej, všude. Tenhle analog mě baví. Mně se na tom hrozně líbí, že těch fotek ze svatby bylo strašně moc a já jsem se hrozně bála toho, že se tím budu prokousávat, až to budu dělat strašně dlouho, tu svatební knihu. No tady je třeba zajímavý. Počkej, já jsem chtěla říct to, že se mi líbí, že tam jsou ty layouty, že tam jenom vlastně vložíš ty fotky a ono ti to samo vygeneruje. A já jsem to chtěla takhle čistý, bez žádných popisků, bez různých jako ozdob, takže se ta kniha vlastně de facto udělala během pár minut. Tahle fotokniha má v sobě jeden unikát. Totiž moje mamka, já nevím, proč se to děje, ale moje mamka se vlastně na žádný fotce nikdy nesměje. I když jí řekneme 3, 2, 1, teď se bude fotit, teď se směj, tak ona vždycky vypadá tak jako takhle. A tohle je největší smích, který kdy byl u mé maminky zachycen v rámci fotky. Ještě skrz ty vzpomínky, tak já třeba skrz fotky, tak já jsem o všechny fotky do roku 2016 přišla a doma mám hrozně moc fotoknih, kde mám právě ty fotky, u kterých jsem přišla a jinak bych je vůbec neměla, takže to je taky super. Možná by vás zajímalo, jak jsme tohle celé dělali technicky. A mě by to zajímalo taky.
protože tohle celé má na starosti většinou Míša, ona to fakt jako krásně zvládne, ale třeba za mě, jenom z toho prvního pohledu, ať máte jakýkoliv formát, si třeba vezmete, tady je jako ultra šířka, tak hned si pod to dáte takhle 4 čtverce. A vlastně vidíte, že tohle je úplně jiné než tohle, jiné než tohle a než tohle. Že vy se nemusíte přizpůsobovat fotoknize, ale ta fotokniha se za každých okolností, i na svatby, přizpůsobí vám. Je to pravda? Belinko, a teďka nás čeká na svoje. Není to pravda? Není. Jo, dokonce tady je vidět, že to je i úplně bez rámečku. Že ty fotky přímo navazují na sebe. Pokud tam nechcete mít takové... Lásko, ty jak o tom hezky mluvíš, tak příští fotoknihu děláš ty. Víš, jak strašně rád bych dělal fotoknihu, že bych si sedl a mě to ale fakt baví. Řekni, to uznej, že to je pravda, že čím jsem starší, tím jsem víc vzpomínací typ. No to jo. No. Pamětní. Co říkám, jo, to tehdy, to jsme to tady podepsali. Bylo hezký, že nás kamarádi vyhnali takhle do lesa na focení a my jsme si pořád říkali, proč nás v těch bílých svatebních šatech a v botech, naleštěný boty, ženou někam do lesa. A oni mezi tím připravili, tady teda ještě pořád teď jsem v lese, připravili překvápko, kdy nám potom na svatbě, tady už tančíme, zahráli, opět Radeček. My máme rádi a měli jsme svatbu relativně nedaleko místa, kde oni bydlí, tak se prostě sebrali a normálně nám dorazili na svatbu zahrát. Tak to bylo takový hezký, že se teď různě potkáme i na festiácích a vlastně i to tady máme zaznamenaný a už nám to nikdo nikdy nemůže vzít. A tady kluci normálně se cvičili vystoupení Backstreet Boys a hezký bylo, jak už bylo třeba k půlnoci, tak já už měl normálně pocit, že tam fakt vystupují pravý Backstreet Boys. Potom samozřejmě na každé svatbě se najde někdo, kdo se chce slíkat, tak i na naší svatbě. A my to tady máme pěkně ve fotoknize. Kdybyste taky chtěli vaše vzpomínky držet v ruce a cestovat časem, to vlastně fotokniha umí, tak můžete cv.cz anebo si stáhněte do mobilu, ten máte pořád u sebe, aplikaci a můžete fotoknihu udělat bez problémů, takhle jednoduše přes mobil. Viď?